OK, takže čau lidi, já vás vítám u mojeho dalšího videa a dneska tady mám video po dovolené. Před chvílí jsem přijel z dovolené, byl jsem tam asi týden, jak můžete vidět. Omlouvám se, že dlouho nevyšlo video a můžu vám to tady ukázat. Tak jo, tady nese youtuberka Anetka koťátko naše. Můžu ho ukázat? Počkej, já natáčím. Kam ty dáme? Mohu ho jenom ukázat? No tak takhle. Takhle vypadá naše koťátko. A tak vám to tady doma ukážu. Možná něco vidíte, možná ne. Natáčím na YouTube. Ukázat to lidím. Tak jo, jsme dole. Tady se pracuje. A no, tak jdeme nahoru. Toto je moje máma. Ježiš, vůbec mě tam nedáme. Já to tam dám. Toto je můj teta. Toto je babička. Toto je děda. A jdeme dál. Jo. Tady spí koťátko. Má tady všechno. Tady má nějaké žrádlo. A jdu dál. Tady jsme mývali